A tímto představuji prvního přednášejícího, který je Martin Huněk z Freenetu Liberec. Myslím, že taky v současné době nějaký student tady místního českého vysokého učení. Už ne. Ale dobře, tak on se představí sám, tak tímto předávám slovo. Tak dobrý den. Jak už Ondra řekl, tak jsem z Freenet Liberec, ještě dělám na Technické univerzitě v Liberci na správě sítě. Budu tady dneska mluvit o tom, jak vlastně na tom s tou IPv6 u nás jsme. Tady je nějaký obsah té přednášky. Z začátku to bude dost negativní, takže se neděste, ale kdyby to vypadalo tak, že IPv6 není budoucnost, tak je to budoucnost. Tak, na začátku něco o naší síti. Vlastně máme komunitní síť, je to vlastně udržováno neziskovkou, tudíž nemáme žádný zisk, když nemáme žádný zisk, nemůžeme mít žádný platy. Tak, pokrýváme zhruba 6 měst, záleží, co jako město počítáme u nás, je to v okolí vlastně Liberce všechno, máme nějakých přibližně 58 APček, přes 800 členů. Od března tohle roku jsme lidem, do té doby jsme to nepotřebovali. Máme /29 IPv6 adres, jako každej lir teďka novej, a /22 IPv4. Ale pro interní potřeby používáme /16, takže těch adres nemáme dost, jako nikdo. Tak, proč vlastně byste vůbec měli chtít IPv6? Ono to vlastně, kromě přítomných v sále a těch, co sledují nějaký přenos, tak to nikoho vlastně nezajímá. Nemůžete na ní vydělat, tím, že ji spoplatníte, v podstatě to od vás nikdo nekoupí. Když to selže, začnou vám volat lidi. Když máte dual stack, tak IPv6 má přednost, takže když se rozsype, tak začnou volat lidi. Když máte štěstí, nevolej vám. V dual stacku nastavujete všechno dvakrát, to je jasný. Občas to bývá v zařízení jako second class citizen, takže občan druhé kategorie. Podpora v zařízeních někde je nekonzistentní, někde není žádná, nebo někde je nejhorší možná volba, že je špatně udělaná. Teoreticky IPv6 funguje skvěle, třeba nasazení takového sendu, tak jsem ještě neviděl třeba. A při té příležitosti existuje RFCčko na přečíslování routerů. Teďka v shodou okolností přečíslovávám /32, co jsme měli předtím na /29, takže to jsem taky nikde neviděl. Tak, první problém, který nás tam pálí asi nejvíc, je delegace prefixu. Linuxový DHCP servery nedělají routing. U IPv4 to nebylo nikdy potřeba, protože tam se přidělávala jedna adresa. U přidělování adres přes DHCPv6 to funguje, až na DUID. Ale přidělování prefixů, když to nedělá relay agent, tak vlastně DHCP server, když ho pustíte, tak přidělí adresu a nikam ho nezanese. Takže ty pakety se nemají kudy vracet. Takže všichni vlastně v té síti si myslí, že mají IPv6, nastaví si slakem adresy rozhraní a pak je rozbitá konektivita. Existuje hook do DHCP serveru, ale ten funguje jenom v těch případech. Takže jenom když je DUID typ 3 nebo 1, když je to počítaný z WAN rozhraní a když to používá EUI64. Což u CPček ještě nebývá takový problém tom, co splnit, ale u počítačů občas i link local adresy nejsou EUI64. Mimo to ještě existuje možnost odposlouchávat provoz DHCP serveru, ale pak je problém se synchronizací, bulk query a takovéhle věci. Další věc, DUID. Tohle, co tam zatím napsané, Driving Under Influence of Drugs, to byla první věc, kterou jsem našel, když jsem to zadal do vyhledávače. Otázka je, jak moc je to spjatý s tím DUID, jak moc to odráží názor na ně.
Je skvělý na něm to, že identifikuje hosta. Pokud vám běží někde nějaký operační systém, na kterém vám běží nějaká služba, tak máte pořád stejnou adresu. Když změníte operační systém, tak se vám změní adresa. No, ale až na výjimky je to ukrytý někde v systému a v nějakém tvaru. Najít to je býval čas problém. Nenašel jsem způsob, jak to hledat jinak, než to odchytit na DHCP serveru nebo z logu. Je to další věc, kterou musíte evidovat, protože když chcete podle toho přidělovat adresy, tak někde musí být evidovaný. A ne vždycky je persistentní. I když standard říká, takže to, že se má generovat jednou a pak se uložit a zůstat pořád stejný, tak jsem narazil na zařízení, které se ho generuje pokaždý, když nastartuje. A používá typ 1 samozřejmě, takže je tam pořád ten timestamp, takže se to mění neustále. Tak, podpora v zařízeních. My používáme v síti jednotky Ubiquity většinou a člověk by řekl, že když ta společnost je mladší než RFCčko IPv6, tak že by to měli od začátku umět. No, předchozí generaci se jim to povedlo tak rok a půl předtím, že začali nahrazovat tu generaci, takže tam dopsali nějakým způsobem. A v té současné a v těch úplně nových pořád IPv6 není. A dokonce to bývá s nimi problém takovej, že v momentě, kdy to není vyčleněné v nějaký VLANě, která je mimo management, tak to s tou IPv6 ještě nějak manipuluje, takže to většinou končí jako zahozený. Věčná otázka, kde je DUID v těch zařízeních. Asi před třema měsícema jsem odevřel ticket na support forum a doteďka tam není odpověď, kde to je. Nakonec jsem to našel někde v logu. Když to startuje, tak se tam objeví DUID. Tak, podpora na dalších zařízeních. Za RA Guard se pořád na switchích připlácí. Ne tak, že by tam musel dát nějakou licenci, ale když se snažíte najít switch, řekněme, za 20 000, ne za 200, tak musíte pořád vybírat, aby tam ten RA Guard byl. On se dá udělat ještě jinak, ale nefunguje to out of the box. IPv6 je na těch zařízeních některých málo testovaná. Měl jsem na stole nějaký levný Zixel, to bylo za pár stovek. Testoval jsem to, jestli to můžeme použít jako CPEčko. No a v momentě, kdy to bylo přepnutý jako klient Wi-Fi, tak to pustilo RAčko do sítě, ale nepustilo to pakety ven ze sítě k tomu nadřazenému routeru, takže to zase bylo rozbitý. Počítače a lidé mají jinou preferenci ohledně IPv6, aspoň co týče vývojářů. Počítače preferují IPv6, vývojáři preferují IPv4. I když to zařízení nastaví tak, aby preferovalo IPv6. Některé ty zařízení taky nedodržují ty RFC 6204, což je doporučení pro CPEčka, a ten dokument už odkazovaný tuším Ondrou, ten RIP 554. Další zařízení, který tam sice IPv6 funguje, ale v tom rozhraní FORIS tohleto je jediný nastavení LAN, co tam je, kromě jednoho zatržítka, kde je teda IPv6, ale to je ve VANu. Otázka, nemělo by tam být zobrazený aspoň to DUID, kdybych podle něj chtěl přidělovat ty adresy. Vím, že to nikdo nedělá, ale možná by to bylo užitečný. To je to trošku nedodržení toho 6204, protože by tady mělo být minimálně nastavení ULA adres, když je používají. Ono to je teda v LUSI, ale nevím, jestli je to ideální takhle. Ale jinak to IPv6 tam funguje. Tak, proč to IPv6 vlastně chtít? No, v první řadě asi všichni se shodneme na tom, že je to kvůli adresnímu prostoru, protože jinak bychom asi nepřicházeli. Další věc, je tam, tím, že je tam hodně adres, tak nepotřebujeme carry grid nat.
což vede na jednodušší load balancing, high availability a další věci. Ku podivu, to znamená i kratší cesty. To vám potom ukážu na dalším obrázku, v dál prezentaci, co IPv6 a IPv4, jaký v tom rozdíl v cestách. Menší routovací tabulky, protože je méně prefixů, tak v našem případě mají šestkový tabulky asi 100 mega, protože si držíme pro každého píra vlastní. No a v případě IPv4 to máme 1,2 giga tuším v tuhle chvíli. No, funguje tam multicast, protože tam musí fungovat. Aspoň v těch lokálních sítích u čtyřky to nebylo pravidlem, že multicast fungoval. A má to taky jednu výhodu a nevýhodu, pokud teda nepoužíváte ISIS, tak je to nezávislý na čtyřce. Což znamená, že pokud jste někde udělali chybu v designu vaší současné topologie na čtyřce, tak na šestce to můžete napravit. A samozřejmě jedním z důvodem je připravenost na budoucnost. Tady je vysvětlení těch kratších cest. Hurricane Electric, pro ty z vás, kteří o tom nevědí, on se o tom málo mluví, tak nabízí pro šestku zadarmo transit. Takže vlastně tohle je mapa pro IPv4 naší sítě a tohleto pro IPv6. Tady byste viděli to AS6939, ten Hurricane Electric. Jak vidíte, všechno jde v podstatě přes ně potom. Což nám taky zkrátilo trasy tak o jeden, o dva hopy. No, dál jenom krátce k zabezpečení OSPF. Můžu jenom jako agnetu, kdo z vás používá sítě OSPF V3? No a kdo z vás ho má zabezpečený? Protože v tom OSPF na začátku nebyl Authentication Trailer, což je věc, kterou se používá u OSPF V2, s tím, že se bude spolíhat na IPsec, protože IPsec byl původně součástí nutnou u IPv6. Teďka už tam snad není jako must, myslím jako shoot. K tomu, aby se to dalo vlastně zabezpečit, tak když chcete použít IPv, teda IPsec, tak máte možnost využít IKEV2, no, ale to není navržený pro point to multipoint, což je zrovna věc, kterou nejspíš použijete při OSPF. No, takže zůstanete u manuálního rotování klíčů, anebo nebudete rotovat vůbec. Což zase je určitá zranitelnost toho na opakování. No, v naší případě používáme většinou Wi-Fi, i když tam máte nějaký PSKčko, tak Wi-Fi se moc věřit nedá. Takže v našem případě to musíme zabezpečit vlastně mezi jednotlivými routerama, záložní linky přes IKEV2 a u pointu multipointu uděláme PSKčko klasický. No, jak nám ta IPv6 funguje? V tuhle chvíli tady můžete vidět, jak vypadá Atlas výstup. Jsem docela pyšný, že tady mám stabilní 90 dnů. Děláme na dual stacku, bude tam nad 64, OpenVPN funguje taky samozřejmě v dual stacku. Pro nasazení OSPF V3 používáme BIRD, na OSPF V2 jsme používali Quagu. To má tu výhodu, že když se jeden nebo druhý sesype, tak pořád se tam dá dostat. Buď to přes jeden nebo přes druhý protokol, což je zrovna výhoda toho, že jsou to nezávislí protokoly. No, členům dáváme staticky /56, když si požádají, můžeme tam naroutovat /48, adres máme /29, takže není problém s tím dělat větší alokace. Mimo jinými nevyděláváme ani na IPv4. Když si u nás člen řekne, že chce třeba 5, tak i 5 dostane, když to odůvodní.
Tak, takhle vypadá náš rozsah v tuhle chvíli. Koukal jsem včera na stát a v tuhle chvíli máme obsazených 38% naší IPv6 alokace. A to je kvůli tomu, že vlastně máme tři oblasti a tam jsem přidělil lomeno 32 na ně, proč šetřit. No a potom tady mám část, která je pro školy, protože máme připojené nějaké školy taky, tak ty mám subalokovaný a potom nějakou oblast pro ty lomeno 48, kdybych to někomu chtěl dát. Tak, jak u nás ty adresy jsou konstruované, tady jsem udělal nějaký dokumentační prefix, akorát to je na ten poslední znak, aby mi to vyšlo. Vlastně pro každou oblast máme lomeno 32, což znamená tato část. Pak máme možnost nějaký 255, řekněme 256 APček na oblast. Každý APčko může mít 256 VLAN a na každý VLAN může být 255, 254 členů. A potom každý člen může mít svých 256 VLAN. Takže by to mělo stačit. Tato část toho prefixu je samozřejmě aggregated by LAR, protože ten musíme potom vytvářet pro každého toho člověka alokaci. Což jsem narazil na ISPka, který vlastně neměl v té databázi vůbec ty alokace. Měl tam pár pro jednotlivý lidi, ale neměl tam ten zastřešující alokaci. No a pro naše interní potřeby, protože pro jednoho člověka může se dá udělat assignment jenom, nebo pro jednu společnost jenom na lomeno 48, tak potom používáme takovýhle schéma, kdy vlastně máme VLANu, BCD kódu a potom lomeno 64 pro tu VLANu. Pro ty spojovačky, jak tady byl předtím dotaz, tak my používáme lomeno 112, to z toho důvodu, protože když konstruuju vlastně tu adresu, tak tam mám APčko, od kterého dělám tu propojovačku, poslední oktet, čtyřky, potom kam mi vede VLANu a ten konec, který konfiguruju. A to je zase ten oktet. No, něco závěrem teda. Koncová zařízení na IPv6 tam není problém většinou. Občas se chovají trošku nekonzistentně, třeba když v RAčku člověk nenastaví autokonfiguraci, takže si některý zařízení si nastaví výchozí bránu, některý ne. Jinak tam problém nebývají. U CPček to připravený mnohdy není. Některý tu IPv6 ignorují úplně, vys třeba NETIS, některým to funguje špatně, třeba tomu Zixelu. No, levnější zařízení právě obsahují chyby, to je otázka toho Zixelu potom. Tam jsem zkoušel udělat ticket a odpovědí bylo, že jsem otevřel ticket na americký podpoře a zařízení bylo prodané v Evropě. Dá se tím nezabývali. IPv6 vám může teda pomoct zkrátit cesty díky Hurricane Electric například. Zjednodušuje síť, protože vlastně část, která byla předtím nad ve čtyřce, tak v šestce můžete vypustit. Takže to vlastně v tom modelu tupá síť, chytrý zřízení na okraji té sítě. No, možnost opravit chyby v návrhu to dává, no a dřív nebo později stejně musíte přejít. Až teda v tom momentě, kdy začne content být jenom na šestce. Takže děkuji za pozornost. Děkuji. Máme prostor pro dotaz a tady hned první dotaz, jaká CP mají naopak podporu IPv6 nejlepší? No to třeba Turis. No, tam ta IPv6 funguje docela dobře, ale jenom to není v tom nastavení. Myslím si, že žádný APčko jiný, žádný jiný domácí router takový nastavení nemá, ne? Nebo má? No, asi nemá. V zásadě CZNIC měl projekt, který se jmenoval Katalog Routerů. Myslím, že ho dodneska mají, sice mají trošku problém s tím, že vlastně už nejsou nezaujatým porovnávatelem, když sami routery vyrábějí,
Ale tam byl katalog routerů a jedna z věcí, na kterou se zaměřovali, bylo právě hodnocení těch domácích routerů o tom, jak dobře podporují IPv6, takže tohle je třeba odpověď na tenhle dotaz. No bohužel, ale tam to vymírá. Aspoň co jsem mluvil právě s lidma z CZ-Niku, tak nikdo se o to nechce starat. A že by to odevřeli třeba jako Vine databázy, Vine headquarters, tak to asi o tom neuvažuju. Aspoň co jsem slyšel. Na to se musím zeptat CZ-Niku, máme příležitost za 14 dní na jejich konferenci. Jak jste na tom s logováním provozu v IPv6? Taky zajímavý dotaz. No, já předstírám, že to IPv6 tam neloguju prostě. Neloguju ani na 4C, ani na 6C. A když se něco stane, tak začnu logovat. Protože je to komunitní síť, takže se nesledujeme a nemusíme se sledovat, protože nejsme poskytovatelem internetového připojení. Tady dotaz vepředu. Ladě Ručka, ještě. Já bych jenom k tomu logování. U té IPv6 jste v pohodě v tom, že vy přidělujete v podstatě ten šestkový segment tomu koncovému klientovi a vy máte v podstatě v nějaké své historii, který IPv6 prefix jste komu přidělili. V té chvíli provozní a lokalizační údaje jsou pro vás jasný, protože máte toho klienta už tou šestkovou adresou jakoby označenýho. Vůči DU jde. A nemusíte pak logovat jakoby jeho provoz jako takovej. V zásadě provozními lokalizačními údajmi je statická tabulka zákazníků a přidělených prefixů. Pokud je přidělujete staticky. A můžete si to dovolit. Mimochodem to dynamické přidělování adres, to je možná taková zajímavá věc. Ono to vlastně má ten prvopočátek někde trochu jinde. Ono to má prvopočátek v dial-upu, jestli ještě pamatujete, kdy jste se připojovali prostřednictvím telefonního modemu v určitý čas a oni vám přidělili na ten čas, co jste tam byli připojení, IPv4 adresu veřejnou a pak jste zavěsili, ten modem se uvolnil a někdo jiný se na něj dovolal, dostal tu samou IP adresu a bylo těch modemů třeba jenom 20, tak bylo zbytečné, když to mělo 200 zákazníků a bylo tam nějaká agregace, přidělovat 200 adres, tak se přidělili dynamicky jenom těm, kteří zrovna se připojili k těm modemům. V době pevného broadbandu typu DSL přípojek nebo fix Wi-Fi a podobných věcí, tohle vlastně stejně nedává smysl, protože ty adresy neušetříte, protože stejně jako všichni ty zařízení jsou pořád zapnuté, takže vlastně, jestli je budete dávat dynamicky nebo staticky, pořád je tam musíte mít, protože nikdo to nebude vypínat, že byste jako mohli počítat s tím, že prostě někdo zapne ten svůj router jenom večer a jiný jenom ráno, takže tu jednu adresu budete moc předávat. To prostě stejně nebude fungovat. Tady. No malá poznámka, někteří lidé teda vypínají na noc router, zvlášť takové tradičnější rodiny, mají nastavený časovač. Ano, ale asi nebude moc lidí, kteří by jako zapínali jenom v noci router, aby se to vyrovnalo, aby to dávalo smysl. Jo, co ty informatici, jasně. Dobře, máme ještě nějaký dotaz? Nevidím žádný, takže asi poděkujeme a postupíme dál. Děkuju.